Zdravím všechny příznivce Zoo Praha. V dnešní virtuální prohlídce se vydáme do teplých krajin. Navštívíme pavilon Afrika zblízka a podíváme se, jaké plazy a bezobratlé zde můžeme pozorovat. Už ve venkovní přilehlé části můžeme narazit na první plazí obyvatele Afriky. Jsou jimi žavy pardálí. Jedná se o poměrně velké bíložravé želvy, které mohou dosahovat váhy kolem 25 kg. Želvy pardálí získaly své jméno podle skvrnitého krumíře, který připomíná vzor levhartí srsti. Od želv ve venkovním domku se již vydáme přímo dovnitř pavilonu. Jako první si zde prohlédneme zástupce hadů, krajtu královskou. Jedná se o menší, zavalitý druh krajty, který dorůstá délky pouze kolem 120 cm. Nejen díky své velikosti, ale také pro svou obecně mírnou povahu a širokou škálu barevných forem, do kterých jsou dnes vyšlechtěné, jsou krajty královské poměrně běžně chované jako terarijní zvířata. Krajty obecně patří mezi škrtiče, nejsou tedy jedovaté, kořist zabijí uškrcením ve smyčkách svého silného těla a poté jí polikají v celku. Zajímavá je u krajty také péče o vajíčka. Samice po nakladení svou snůžku obtočí vlastním tělem, hlídá ji a reguluje teplotu a vlhkost. Při pohledu zblízka také můžeme vidět tepločivné jamky umístěné po kraji tlamy, které umožňují krajtám vnímat tělesné teplo vydávané kořistí a lépe na ní zacílit. Dalším plazem, který na nás vykukuje spod svého ukrytu, je gekončík východoafrický. Jedná se o náročného a choulostivého chovance, mimo jiné proto, že se v přírodě živí převážně všekazy. O to cennější je skutečnost, že se ho v posledních letech v Zoo Praha daří opakovaně rozmnožit. Kruhochvast nížiný je ještěr vzhledem připomínající pohádkového draka. Má brnění z tvrdých šupin, které jsou hlavně na ocase špičaté a tím se stává pro predátory těžko poživatelnou kořistí. Jméno získali kruhochvosti podle obrané taktiky jednoho z nich, a to kruhochvosta štítnatého, který se v případě nebezpečí stočí do kruhu, sevře v zubech špičku vlastního ocasu a před predátorem pak leží obtížně uchopitelný, protože mu do všech stran trčí ostré výběžky hřbetních a ocasních šupin. Zajímavostí je, že jeden z příbuzných kruhochvosta nížiného dokonce získal své vědecké jméno na počest pohádkového draka Šmaka. Jmenuje se Smaug giganteus, neboli kruhochvost obrovský. Procházíme kolem Mabuji kapverdské, která je endemitem kapverdských ostrovů a je ohrožená převážně přeměnou prostředí. Je poměrně plachá, teď se sice v klidu vyhřívá, ale neustále po očku pozoruje, jestli se neblíží nějaké nebezpečí. Dalším hadem, kterého si můžeme prohlédnout v pavilonu Afrika zblízka, je vejcožrout rezavý. Jak už jeho jméno napovídá, jeho potravou jsou ptačí vejce. Tak specializovaná potrava si samozřejmě vyžádala i některá anatomická přizpůsobení.
Z těch hlavních je to redukce zubů a naopak prodloužení obratlových trnů v krční části páteře. Jakmile vejcožrout nasouká vajíčko, které je mnohdy neuvěřitelně velké oproti průměru jeho těla, do hrdla, smrští svaly a zmíněnými obratlovými trny rozbije skořápku. Tekutý obsah putuje do žaludku, zatímco tvrdou skořápku vyvrhne. Od vejcožrouta se přesuneme k velké společné expozici, kterou obývá hned několik druhů plazů. Můžeme zde vidět agamy západoafrické, jak se vyhřívají společně s mabujami perletěvými, jsou zde také dva druhy želv a dokonce jeden druh skrytě žijícího gekona. Agama západoafrická žije ve skupinách s jedním dospělým samcem, samicemi a mláďaty, které mohou mít až 25 členů. Samec je na rozdíl od samic výrazně barevný. Hlavu má oranžovou a tělo černomodré a svoje území si urputně brání. I samci mabuji perleťové jsou silně teritoriální a svůj harem samiček si bedlivě střeží před případnými soky. Jedná se o ještěry patřící do čeladi cinkovitých, mají hladké, lesklé šupiny a výrazné zbarvení, které se s věkem postupně mění. Posledním druhem plaza, kterého si v pavilonu ukážeme, je Felzuma standingova. Felzumy jsou až na výjimky denní gekoni, kteří obývají ostrov Madagaskar. Jejich zbarvení bývá v různých odstínek zelené až modré, aby se skryly v porostu při hledání potravy. Tou je hmyz, a na rozdíl od většiny gekonů se také rády pochutnají na zralém ovoci či nektaru z květů. Žijí většinou v párech a samec jejich teritorium urputně hájí. Krom plazů můžete v pavilonu Afrika zblízka pozorovat také několik druhů bezobratlých. Počínaje nepříliš oblíbenými, ale zajímavými šváby či štíry, fascinujícími kudlánkami, či barevnými africkými zlatohlávky. Až bude možnost, určitě se do tohoto pavilonu také vydejte a prozkoumejte jej. Já se dnes loučím a těším se na slyšenou u dalšího videa.